od kultury si teď na díře nějaký čas odpočinete. Já jsem hrál ředitele věznice. Hrál jsem paralelně s tím, v jiném kuse jsem hrál ředitele blázince, tak jsem si ještě střihl ředitele věznice a říkám, byla to velmi bizární zkušenost. Nejhorší vlastnost pana režiséra Zíky je, že je to moc velký dobrák. A to by člověk neměl být taky úplně v životě. Já když jsem si přečet scénář, tak jsem volal panu režisérovi a říkal jsem, pane režisér, jestli se vám to podaří natočit, jak to máte napsané, tak dostanete české volba. Protože já jsem to četl jako krásnou literaturu. Opravdu. Takhle, s takovou chutí, jsem nepamatuju, kdybych si přečet nějaký jiný scénář.